Závodníci na místa, připravte se. Pozor, start! Co je volný, tak si zkoušej. Na místa, připravte se. Prvně. Pozor, teď! Připravte se. Pozor, start! Připravte se. Pozor, start! Závodníci na místa, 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 připravte se. Pozor, start! Perfektní, perfektní, takhle na jistotu úplně si volu. Závodníci na místa, připravte se. Neběžíme dopředu ještě náhle. Pozor, teď! Závodníci, připravte se. Pozor, teď. Závodníci na místa, připravte se. Pozor, start! Jo, určitě. Závodníci na místa, připravte se. Pozor, start! Závodníci na místa, připravte se, Aldo Bacha. Pozor, start! A mažu, ty vole. Závodníci na místa, připravte se. Pozor, start! Závodníci na místa, připravte se. Pozor, teď! Tam honím pořád. Ale musíš zabrat, no. Ano.
Já tady si chodit, ne, nestojíš dementně, nevstekej se a musíš zabrat prostě. A já se u toho nemůžu takhle, když já ustím, tak tam nemůžu, já prostě vzesně si to přenej pořádně. Koleno dolů, to je jedno. Můžeš si dát i tu, když tak si vemeš bandáž na nohu a... Ty to musíš zabrat, je to jako... Závodníci na místa, připravte se. Pozor, start! Závodníci na místa, připravte se. Pozor, start! Nabírej, Aldo, klidně. Když budeš dobrý, tak nabíreš i tak. Závodníci na místa, připravte se. Pozor, start! Pozor, start!